Pražském institutu plánování a rozvoje má vzniknout nové oddělení pod názvem Městský developer. Praha se podle náměstka primátora Petra Hlaváčka inspirovala například v Mnichově, kde podobný koncept již funguje. Tak je to část toho institutu, která by měla pomáhat s rozvojem jednotlivých území, v koordinaci v tom území a přípravě těch záměrů trošku ještě jako bohatšího pohledu než jenom územního plánování. Jo, společně vlastně s ekonomikou, s přípravou toho území. Jednoduše tak, jak pracují developři, kteří vyvíjejí to území akorát v tričku města. Městský developer by měl tady na Institutu plánování a rozvoje vzniknout zhruba do konce dubna. Zpočátku půjde o tříčlenný tým odborníků, ten by se měl ale později rozšířit na více členů. My si myslíme, že do budoucna, když se to osvědčí a ten tým jako dokáže ten smysl ve fungování Prahy, že by z toho měla vzniknout třeba nějaká akciová společnost, tak jak je to v zahraničních městech, a měla by do budoucna třeba i stavět, ale to jsme jako na začátku toho procesu. Kromě přípravy stavebních projektů Prahy by měl mít nový tým na starosti také koordinaci se soukromými investory pro stavby na městských pozemcích. Nechci mluvit úplně za všechny developery, ale v každém případě jakákoliv nová aktivita, která povede k stavbě nových bytů v Praze, je prostě výborná. A to, že to bude zastřešovat IPR, je prostě jenom dobrá zpráva. Nicméně si myslíme, že by se toto nové oddělení IPRu nemělo věnovat pouze pozemkům, na kterých se bude stavět, ale také prázdným chátralým budovám hlavního města, kterých je opravdu dost a které se dají pro byty využít. Pražané se v posledních letech potýkají s bytovou krizí, která se pojí především s vysokými cenami bydlení, a stávající koalice si řešení právě tohoto problému určila mezi své priority. Natálie Forsterová, Televize Praha.